Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, web krato.cz a vítám u tohoto videa všechny příznivce sebevzdělávání. Toto video se bude týkat Linuxu, konkrétně se naučíme si ten Linux nainstalovat, ale ve virtuálním počítači, což je postup stejný jako na fyzickém počítači, akorát jednodušší o to, že nemusíme nějak zmenšovat oddíl s Windows, pokud je nechceme smazat. A je to sice jenom ve virtuálním počítači, takže třeba 3D hry si tam nejspíš nezahrajeme, ale má to tu výhodu, že nám to umožní si Linux kdykoliv zkoušet s tím, že cokoliv si stáhneme na plochu, doinstalujeme aplikaci, zkrátka cokoliv nám tam zůstane díky tomu, že ten počítač bude mít virtuální disk a na něm ten systém nainstalovaný. Takže až na to, že to bude pouze ve virtuálním počítači, tak to bude jinak plnohodnotná instalace a můžeme vlastně ten Linux do značné míry plnohodnotně používat. No, ukážeme si to názorně. To, co vidíme, je to, co jsme se naučili minule, ať už máme jakýkoliv operační systém, můžeme si stáhnout, nainstalovat VirtualBox nebo jiný virtualizační nástroj a v něm vytvořit virtuální počítač a stáhnout si z webu ISO Linuxu dle našeho výběru, můj je oblíbený Linux Mint. A tady ho vidíme, to ISO. A doporučuji poslední verzi 64-bitovou stahovat. Já jsem vybral pracovní prostředí, to je to, jak ovládáme ten operační systém nazvané XFCE. A tento virtuální stroj nemá pevný disk, tak to jdeme napravit. Buď bychom tam pevný disk přidali jenom, a nebo si vytvoříme nový virtuální stroj, abychom v tomhle mohli zkoušet třeba jiný Linuxy, tak si vytvoříme speciálně virtuální stroj s pevným diskem. Takže Linux, Mint a nainstaluji sem napevno verzi 19 a s prostředím XFCE, ale doinstalujeme, zkusíme si doinstalovat i další, konkrétně KDE do něj. A to je asi všechno. Není tam slovo live, takže v podstatě to znamená automaticky, že ho jenom neskoušíme bez zápisu na pevný disk, ale tady pevný disk bude. Typ Linux odpovídá, verze tady přímo Mint není, takže Ubuntu stačí, je v pořádku. Operační paměť, no, budou stačit 2 GB. Virtuální samozřejmě, stačíme to. Zkusíme to. Samozřejmě čím víc tady přeřadím, tím méně bude potom zbývat na ostatní procesy na mém fyzickém notebooku, jako je třeba nahrávání tohoto videa, které nyní sledujete. A čím méně tady nastavím, tak tím méně operační paměti potom bude pro ten nainstalovaný Linux. Tak, vytvořit nyní disk, ano, vytvořit. Já mu přidělím 16 GB, takové krásné kulaté číslo, protože je to 2/4. A tak jo, napíšem to. Tady dynamicky alokované, jo, tady mimochodem nechávám VDI, nevím, nepotřeboval jsem ty další formáty a tady ten je přirozený pro VirtualBox.
Tady dynamické lokované znamená, že ten virtuální pevný disk nezabere hned těch 16 GB, ale bude zabírat to místo na fyzickém disku postupně, až se bude plnit. A což nechci raději, chci, aby hned zabral celých 16 GB. Je to individuální, protože jde mi o to, že když na fyzickém notebooku dojde volné místo na disku a budete mít pevnou velikost, tak tady to místo máte vyhrazené od začátku a ten virtuální počítač bude fungovat, nedojde mu místo, nedojde pro něj místo na disku. Když to u toho dynamicky alokovaného by vám VirtualBox mohl hodit chybu, že už další data na ten virtuální disk nejde zapisovat, protože na tom fyzickém už není volné místo. Což není zas takový problém, v takovém případě se ten virtuální počítač skutečně jenom pozastaví, vy něco umažete na tom fyzickém disku a pak můžete odpauzovat ten virtuální a pokračovat dál. Ale tak jo, tak já nechám dynamicky alokovanou. V podstatě o nic nejde a ušetří to místo. Vytvořit. OK. To není všechno, dáme nastavení. A sdílená schránka, tady toto ani nepoužívám. Procesor věnujeme, nebo věnujeme, tady to povolíme. Dáme 4, aby to mohlo využít trochu víc výkonu. Když ho nevyužívá, tak ten výkon zůstává k dispozici ostatním věcem mimo VirtualBox. Tohle je OK. Tohle asi nepotřebujeme. Tak, zvuk necháme, síť necháme nad. To znamená, že se nepřipojíme dovnitř, třeba ze svého notebooku nebo z jiného počítače na fyzické síti, dovnitř do tého virtuálního počítače. To bychom museli zvolit síťový most, pak by ten virtuální počítač fungoval jako další na té fyzické síti, ale nad znamená, že bude zprostředkovávat internet, ten fyzický notebook pro ten virtuální počítač a ten nebude viděn přímo na síti, ale pozor, na nějakých třeba vysokoškolských kolejích nebo někde, to může být kvůli jakoby skrývání počítačů, to může být zakázané, ale jinak obvykle nebývá doma, nikde obvykle to nebývá s tím problém ani zakázané. Tady to necháme, nebudeme měnit. Jediné, co tady ještě můžeme změnit, je, že do virtuální mechaniky, mimochodem tady vidíme ten pevný disk, který jsme vytvořili. A kdybychom chtěli další, tak klikneme sem na řadič. A tady můžeme vytvořit create a můžeme vytvořit další pevný disk, ale to teď nepotřebujeme. Jo. A nebo přidat existující pevný disk. Ups, to jsem nechtěl. To vrátím. Doufám, dobrý. Zatím nám stačí jeden tento pevný disk. Stejně tak podobně tady můžeme přidávat virtuální taky disky nebo CDčka. Jo, tady to je pro optickou mechaniku, tady to pro pevný disk, takže takhle je to. Kliknu sem, teď přidávám pevný disk, anebo kliknu sem a přidám jakoby virtuální optickou mechaniku s dalším DVDčkem, což nepotřebuji, mně stačí tato jedna, kde zaškrtnu, je to live DVDčko, protože z něj budem bootovat a vyberu buď přímo tady jedno z těch nedávno použitých, anebo kliknu sem a vyberu, klidně i takhle si můžu vybrat ISO v souborovém systému, anebo vyberu tady ten, co chceme vyzkoušet, ano, vybrat, OK, je tam, OK. Tak, nebudu zdržovat, nabutuji, vyzkoušíme, jestli budou stačit 2 GB, myslím, že by měly. Teď se mi to objevilo na jiném monitoru, tak já to vrátím sem. Tak, teď se nám tady objevilo
Dotaz, z čeho chceme nabootovat. OK. To je hodně chytrý. Dává nám to na výběr, jestli opravdu chceme ten nebo jiný Linux, jiné ISO, takže OK, chceme Mint 19. OK, tohle necháme doběhnout odpočet, anebo prostě stiskneme Enter. A uvidíme to, co jsme viděli už v minulém videu, kdy jsme si jenom Linux vyzkoušeli bez virtuálního pevného disku. Připomínám, stiskem Escape zobrazíme výpis, jak se spouští služby, procesy, funkce. Dalším opětovným stiskem Escape bychom se vrátili na logo, ale nastartovalo to tak rychle, že jsme to ani nestihli. Tak já, aby se nám zobrazovala ta okna celá, tak nastavím na virtuálním monitoru to rozlišení o něco vyšší, třeba toto. Tak, takhle si to posunem. Zavřít. A nebudem se ničím zdržovat, respektive jenom zkontrolujeme, jestli funguje internet. Jo, funguje i překlad. Jo, funguje, super, ukončíme, Ctrl D. A spustíme install Linux Mint. Spustíme instalátor. To je on. No, já bych nejradši nechal angličtinu, ale... A takže jste to vy, dáme tam češtinu. Ať zjistíme, jak moc je počištělý. Nechá se to po instalaci, se nechá přepínat, v jakém jazyce má fungovat. Stejně toto je jazyk, zatím jenom pro ten instalátor, myslím. Jo, rozložení klávesnice, nějaký speciální symboly se špatně píšou na té české klávesnici, takže jako můžete to nechat, ale já, abych je nemusel potom hledat, jakže se přepíná na anglickou, tak si nechávám jazyk český, ale klávesnici anglickou. Ta česká klávesnice se vždycky dá to nastavit. Dá se přidat naprosto snadno. Tak. Instalace programů třetích stran, jako jsou ovladače grafických karet, Wi-Fi modulů, Flash Player, MP3 dekoder. MP3 dekoder by se mohl hodit, aby nám to hrálo hudbu, takže to zaškrtneme, jinak je to kvůli licenci. Proto to není automaticky v základu, ale ptá se nás to kvůli licenci, která není tak volná u nějakých těch ovladačů, flash playerů, MP3, nějakým dekodéru a tak podobně. Tak, teď by si to mělo osahat všechny disky a zeptat se, jestli chceme vymazat celý disk a nainstalovat na něj Linux Mint, což je to, co nejspíš chceme, a kliknutím bychom to udělali. Máme tady nezávisle na tom ještě možnost, jestli to chceme zabezpečit šifrováním, a pak máme možnost, jestli použít LVM, což je taková věc, jsou to prostě logické svazky, logické oddíly, logické partitiony, jinak řečeno. Čistě pro vyzkoušení to ani nepotřebujeme, to LVM, a šifrování taky ne, ale cvičně, normálně, kdybychom dal instalovat nyní, tak to smaže ten virtuální pevný disk, který je stejně prázdný, takže by nám to nevadilo. Ale my si cvičně dáme něco jiného pokračovat. A cvičně vidíme tady, že máme ten disk označený jako SDA. Vytvoříme na něm novou tabulku oddílu. Tím budou okamžitě teď odstraněna všechna data, ale žádná tam nemáme, tak to nevadí. Připomínám, furt se jedná o ten virtuální pevný disk, ne o ten fyzický. Tak a na tom volném místě já vytvořím jeden oddíl pro
systém. Může být primární, může být na začátku. A já to udělám tak, že já to udělám tak, že nebo já to můžu takhle nechat. Ne, já to udělám. Schválně si to vyzkoušíme. Dáme jenom 13 000 MB primární začátek. Typ souborového systému X4 je starý, dobrý, spolehlivý. A my si schválně dáme BTRFS. Což asi potřebujete, ale my si ho schválně vybereme. Připojený bod bude lomeno, protože to je systémový oddíl. Dáme OK. A my jsme si tam nechali nějaké volné místo, a to jsem udělal schválně, abych vám ukázal, jak vytvořit oddíl swap. Oddíl pro odkládání dat, která už se nevejdou do operační paměti, tak aby aplikace nespadly, tak se odloží. Můžeme ho nechat primární, máme málo oddílu. Odkladací prostor, anglicky swap, tak se odloží ta data do tohoto oddílu. Tak, takže toto bude systémový, bude obsahovat i lomeno boot. A toto bude swap, toto bude ten odkladací oddíl. A zavaděč doporučuji nechávat na tom bez číslo. Tam se uloží na začátek to SDA speciální kód pro spuštění operačního systému. Tak, instalovat nyní, ještě se to zeptá, opravdu chcete sformátovat disk. X4 jsem doporučoval, ale BTRFS má nějaké funkce navíc a je velice zajímavý, tak si vyzkoušíme, jestli na něm bude ten Linux taky fungovat. No, OK, jsme v Praze, vaše jméno, mimochodem teď už se kopírují soubory z toho virtuálního DVDčka na ten virtuální, na ten, OK, na ten virtuální, nazveme to třeba takhle. Ne. Necháme to takhle na ten virtuální disk. Zvolte si heslo, které je... No, aha, doporučuji nepodceňovat heslo. Ne jako já teď. Přihlašovat se automaticky, pokud nešifrujeme, tak nám to umožňuje toto. Pokud je to notebook, přenášíme ho, může nám ho někdo ukrást, nebo já nevím, dostat se k němu někdo... tak můžeme nechat tuto volbu nebo dokonce zaškrtnout to šifrování. Ovšem pak v případě BTRFS přecházíme o nějaké funkce, jako je třeba automatická komprese. Tak, asi dáme pokračovat. Vyzkoušíme si, ať se musíme přihlašovat, jak vypadá ta přihlašovací obrazovka. Tak, tady vidíme, jak se kopírují soubory. Můžeme si to takhle zobrazit. Vítejte, děkujeme vám, že jste si vybrali Linux Mint, tato prezentace a tak dále. Je to klasické, můžeme si to i takhle proklikávat a vracet se, takže to zvíme se tady, že můžeme používat Skype, WhatsApp, Slack i Telegram jako aplikace. A jo, Office, já bych vůbec mohl zmínit, to je pravda, jak je to s aplikacema, spousta aplikací, jako je Chrome, Firefox, Skype,
i Opera prohlížeč, spousta těch aplikací má přímo verze pro Linux. Tam to funguje tak, to si ukážeme, spustíme si správce softwaru a v tom si můžeme najít ten balíček. Třeba Chrome má teda přesně Chromium, takovou odnož, která je víc free, víc licenčně volná. A můžeme si to snadno klikáním, stejně jako na mobilu to děláme, doinstalovat. A jo, čekat, vrátíme myšlenku, jo, jasně. A existuje i aplikace nazvaná Vine s dvojitým V, jako víno se to píše, vine s dvojitým V. A to umožňuje spouštět nějaké aplikace určené pro Windows, ne všechny. Je to potřeba vždycky vyzkoušet, třeba dokonce jeden šachový program mi fungoval na 99% bez problémů. A to mělo verzi pouze pro Windows. A potom můžete prostě spouštět aplikace pro Windows v Linuxu a jak říkám, někdy fungují na 100%, někdy na 99%, někdy se třeba ani podaří nainstalovat. Neskoušel jsem třeba Microsoft Office a v podstatě, kdyby existovala verze Microsoft Office pro Linux a Adobe Photoshop pro Linux, jakože obojí teď v roce 2020 alespoň neexistuje ve verzi pro Linux, ale kdyby existovalo, tak bych, tady je ten Vine, tak bych doporučoval všem Linux místo Windows. Co používat za Office v Linuxu, pokud by tam nešlo nainstalovat Microsoft Office, buď webové Office 365 přes web, ale ty mají nějaké omezení, nějaké limity, nevím, moc velká tabulka, co říkali kamarádi, tak to nezvládá ten web, příliš velké tabulky a tak dále. V tom případě máme tady LibreOffice, což je něco jako ty Microsoft Office. Ovládá se to prakticky stejně, umí to taky otvírat ty formáty, i když ne zcela spolehlivě, pozor na to. Měl jsem nějaký kdysi před lety dvouslopcový dokument, otevřel jsem ho v Microsoft Office, bylo to v pohodě. V LibreOffice to bylo zobrazené jenom jako jeden sloupeček. Ale otvírání PDF, třeba prohlížení, je naprosto bez problémů. Takže co se týče Officeu, tak bych doporučil buď používat Microsoft Office na Windows, anebo v Linuxu Office 365 a nepoužívat, nemít nějaký příliš velký tabulky a nebo by se dalo zvážit nebo zkusit buď LibreOffice, anebo taky máme zdarma disku Google nebo dokumenty Google, takže můžeme i přes web na této službě od Google si otvírat tabulky a tak podobně určené pro Office a je upravovat. Opět to je nějak limitované na funkce, takže je otázka, jak moc je to kompatibilní, ale já se přiznám, že já osobně jsem už hodně dlouho let nespustil Microsoft Office, nepotřeboval jsem je. Když jsem upravoval nějakou tabulku nebo vytvářel, dělal jsem to právě na dokumenty Google, nebo disk Google, teď nevím, jak se to jmenuje. A má to i své výhody, jako že potom stačí přímo poslat ten odkaz, nebo i ta druhá strana, ten dokument, může se podílet na jeho tvorbě, může ho na tom webu taky upravovat, můžete přes ten web na tom dokumentu spolupracovat, což kdysi dávno jsem dělal i v nainstalovaných Microsoft Office a nevím, jak je to teď. Tak. Je to přece jenom nějaký objem dat, tak se to nějakou dobu kopíruje, takže já mám takový dojem, že asi
to trošku střihnu v tomto okamžiku, nebo aspoň to video zrychlím. Jedno z toho asi určitě teď udělám. Tak nakonec došlo na střih, jak vidíte, a pravděpodobně, no prostě fyzický stroj, můj notebook byl nějaký hodně přetížený, nejspíš tím, že zároveň ukládal, enkodoval kodekem H264 toto video, které nahrávám, a zároveň běžela ta instalace, tak se to asi nějak ohledně výkonu spolu úplně nesneslo, takže jsem musel v podstatě to nahrávání úplně, ale úplně zastavit, nechat doběhnout instalaci a pak zase nahrávání spustit. Ale oni jste nepřišli, prostě jenom tady se to posunulo až do konce, nainstaloval to všechno a zobrazil se hned tento dialog. Tak, to znamená, že my můžeme buď pokračovat ve zkoušení, tím je namyšleno, že si můžeme hrát tady spustit Firefox a tam video nebo něco můžeme dělat. No, anebo můžeme restartovat a konečně nabutovat do našeho nainstalovaného Linuxu, leč ve virtuálním stroji. Tak jo, jdem na to. Teď zase vidíme logo při stisku Escape a vidíme, co se děje. Znovu stisk Escape logo, znovu vidíme, co se děje. Takže to teď něco deaktivovalo, jasně, swapy. Máme stisknout Enter a to potom, co vysuneme instalační DVDčko, abychom omylem z ní nenabutovali. VirtualBox jsem tam zahlédl při startu, umožňuje asi tak sekundu po spuštění, ne po sekundě, ale myšleno opravdu po dobu sekundy, možná jenom půl sekundy, stisknout klávesu F12 a vybrat, z čeho chceme nabutovat. Ale my to asi nebudeme dělat, my to asi poslechneme. OK, v pohodě, my to asi poslechneme a tak to vyndáme, to DVDčko. Odebrat disk z virtuální mechaniky a stiskneme Enter. A zajímavý, že ho to chce ještě používat, ale to nevadí. No a tady vidíme tu F12 a teď už evidentně tak jako tak CDčko tam žádné nemáme, takže to startuje z toho virtuálního disku. Tak, přihlašovací obrazovka, takže já tam zadám to heslo, které jsem při instalaci nastavil a jsme tady. No, jelikož je to nainstalované na disku, můžeme si otevřít takhle správce, volné místo. Vítejte v Linux Mint. OK, XVCE, děkuji. Super, jasně, jasně, jasně. První kroky, dokumentace, pomoc, zapojit se. Můžete si to pročíst. Co se týče pomoci, jo, jsou diskuzní fóra na internetu a když si nebudete s něčím vědět rady, tak se taky můžete zeptat kamaráda Linuxáka, kterého znáte a je vám nejbližší. Tak, zobrazovat tento dialog při spuštění já osobně nepotřebuji, takže to odškrtnu, zavřu ho. Tato ikona mimochodem znamená, že jsou dostupné nějaké aktualizace. Vítejte ve správě aktualizací. OK. Mimochodem, tohle rozlišení se mi nelíbí. Na to rozšíření ku podivu nereaguje. To nevadí. My si tady nastavíme zase nějaké rozlišení normální a to už by mělo snad zůstat i po restartu. Tak, aspoň toto. Tak, dobře, tím aktualizujeme samotného správce aktualizací, to je taky občas potřeba. A tady jsme si otevřeli už
adresářů je. Když se podíváme úplně nahoru, jsou tady nějaké, jo, musíme zadat heslo aktuálně přihlášeného uživatele, ten má oprávnění totiž instalovat balíčky a dělat takové věci. Tady vidíme tedy adresáře aktuálně, nebo typické Linuxové adresáře. A pokud sem něco uložíme kamkoliv, třeba do svého domovského, domeček, toto je náš domovský, tak to tu opravdu zůstane i po restartu. A nebo pokud něco nainstalujeme, čehož využijeme, takže my si bohužel nejde instalovat dva balíčky zároveň, takže my musíme teď počkat, až se doaktualizuje alespoň ten správce aktualizací, až pak můžeme instalovat nějaké další balíčky. Tak. Jo, takhle vypadá, když jsou k dispozici aktualizace. Nejsou to aktualizace jenom systému, ale kdybych doinstaloval třeba Chrome, Operu, tak by tu byla taky, pokud by existovala nová verze. A co necháme zaškrtnuté a dáme nainstalovat aktualizace, to se zaktualizuje. Ale já tím teď nebudu úplně zdržovat, já to ještě oddalím, já to zavřu. Jo, nějaké problémy, které vyžadují pozornost. No, asi žádné. Jo, tady. Mimochodem, tohle je nastavení sítě, tady to je stav baterie, pravým tlačítkem vlastnosti můžeme něco, třeba tady procenta baterie, že chceme vidět a tak podobně. Můžeme prostě nastavit tu věc, tady taky u sítě pravým, upravit připojení, můžeme si takhle editovat připojení. Ale to teď nechceme. OK, problémy nastavit heslo správce systému root. Tak OK, dejme tomu, že to zatím nepotřebujeme, takže OK, rozumím. A tím pádem jsou problémy vyřešené, nebo ještě ne, uvidíme. No, každopádně tohle zavřu, nebo volné místo vidíme 4,9 GB celému tomu disku, nebo to je taky zajímavé. A máme tu Gepartit? Jo. Máme tu akorát správce nastavení, tak si asi spustíme to správce software. Nastavit nástroje pro obnovení systému, stroj času, tak to zatím necháme být. Tady si spustíme zpráva software. Mimochodem, to se týkalo zálohování, takže to si můžete taky vyzkoušet. No a doinstalujeme si nějaké věci, což by šlo i v terminálu, takže to je druhá možnost. Můžeme si Chromium, to je taková free alternativa od Chromu, takže si nainstalujeme taková svobodnější, s volnější licencí, takže si nainstalujeme prohlížeč Chromium, což je prakticky Chrome, jak je tady vidět. Pak si doinstalujeme moji oblíbenou Operu, tu nenajdeme, jo, heslo to chce zase. Tu bychom museli přes web, to je taková výjimka kvůli licenci. Ověření, no jasně, ale co zadávám špatně? No, asi jsem to nějak vyťukal špatně. Doinstalujeme si jiné věci, můžeme i čistě textové utility, jako je třeba utilita Screen, instalovat tímto způsobem přes správce software. Máme tu samozřejmě pod touto ikonou nebo Start a tady máme terminál, kde můžeme zadávat přímo na příkazovou řádku Linuxové příkazy, ale to vlastně ani nepotřebujeme, takže já dám Exit nebo křížek nebo Ctrl D. A tady někde máme, tak tady máme screen, taková textová utilita, kterou mám rád, tak já si rovnou nainstaluji, ale rovnou dám vyhledat další věc, Gepartit, v tom si teď zobrazíme,
disky, nebo respektive oddíly na disku, přesněji řečeno. Jinak tady to všechno se dá instalovat jinak, příkazem tady v příkazovém řádku. Jo, dobrý, dodatečný software. A něco, co jsme dali instalovat, tak vyžaduje ještě jeden balíček. Tak. Gepartit je takový to, jednak to zobrazí oddíly na disku a pak to umožňuje manipulaci s nima, jako zvětšovat, zmenšovat a odstraňovat, předávat a tak dále. Je to všechno tady, to je zdarma, legálně. Takže dáme instalovat. Skype je tam taky, ale my ho nepotřebujeme, tak já ho snad ani nebudu vyhledávat a instalovat. Věřte mi, že se tímto způsobem úplně stejným v tomto správci softwaru, nebo tak, než se nám nainstaluje Gparty, tak dáme vyhledat Skype. A je tady, takže já to asi nebudu dělat, protože ho nepotřebujeme, ale kdybych kliknul na nainstalovat, tak se nám nainstaluje Skype. Jinak chová se to dost jako obchod Play nebo App Store na mobilu, takže je tady hodnocení, recenze, po nějaké registraci můžeme psát vlastní. Tak já se vrátím. OK, tady vidíme, že to instaluje, když na to klikneme, tak vidíme, které balíčky se ještě zpracovávají, ještě nejsou nainstalované. Tak, to nám to hezky ubývá. Už. Spustit. Buď, a nebo si ho můžeme najít přes start a třeba i kontextové vyhledávání, takže stačí začít psát gpr t. No už jsme ho tu měli, takže výborně, můžeme ho vybrat, anebo můžeme přidat třeba k oblíbeným a v takové věci se potom zobrazí tady, můžeme si měnit pořadí mezi oblíbenými. Takže já ho dám na konec a spustím, tady to tím pádem zavřu, správce softwaru. Jo, a spustím ten Gepartit. Ten může modifikovat oddíly, proto musíme zadat opět heslo. Tak, a tak to nyní vypadá náš virtuální disk, takže to, co na ně máme, je systémový oddíl typu BTRFS a pak tady oddíl swapovací, kam se prakticky odkládají data, která se případně nevejdou do operační paměti. Myslím, že něco jako Control Escape, mě by se to provedlo lokálně, takže já tady zkusím najít správce úloh, ani jsem nemusel úloh s čárkou a mělo by být tady vidět, aha, to je nastavení, jo, tady je využití paměti 30%, takže paráda, ten swap se určitě ani nepoužívá, takže tady je spousta ikon, nevím, můžete si to pak vyzkoušet. Takže takhle to vypadá, je použito 5,7, nepoužito 6,3 GB, takže máme celý funkční operační systémy s Chromem a já nevím, Firefoxem a já nevím, co jsme ještě instalovali. Dokonce, když tady napíši Office, tak vidím, že už máme nainstalované v základu LibreOffice, takže já třeba spustím takhle Calc. A nejenom ten, ale rovnou tady spustím, aha, neumím psát, rovnou spustím i Writer a rovnou tady můžu psát nějaký dokument ve Writeru, rovnou tady můžu tabulku vyplňovat a takhle dokonce se dá zmenšit okna,
Hezky. Mimochodem, mně se líbí, jak se tu okna pěkně přechytávají. Myslím, že i v XFCE, takhle k sobě hezky. A můžu psát dokument, a můžu vytvářet tabulku. A přesto celý ten systém, i s LibreOffice, i s prohlížeči Chrome, Firefox, i s přehrávačem videí, hudby, se vším možným, protože instalovaným, zabírá necelých 6 GB. Tak, dost chlubení. To, co ukážu teď, dobře. Jo, ukážu, že se dá instalovat software třeba textový, něco jako Norton Commander tu není, takže já zadám ten příkaz, co mi to radí, a ten říká, jako uživatel, administrator, pracuji s balíčky, konkrétně nainstaluji balíček s názvem MC. Mohl bych napsat search, to je zase pro vyhledávání, remove je pro odstranění a tak dále. Zase musím zadat heslo. Tak. A ano, chci doinstalovat i MC data, když je to potřeba, enter. A toto je jiný způsob, čili místo toho, abych instaloval přes správce softwaru, tak úplně plnohodnotně, úplně stejně instaluji tím příkazem sudo apk install. No a my si jako předposlední věc nainstalujeme, zkusíme nainstalovat takový zvláštní balíček, protože to takto vypadá pracovní prostředí XFCE, tak to vypadá nabídka. Mimochodem, dá se tady takhle měnit velikost. Tak to prostě vypadá pracovní prostředí. Co to je? Aha. Hezký. Pracovní prostředí XFCE, tak to vypadá lišta, ta by měla jít přesouvat nahoru nebo někam, nebo jo, to jsem kliknul zrovna špatně. Přes tady panel, tomu říkají nastavení panelu, to by mělo jít takto přesouvat, svisle, že ho chci, a tak dále, a tak dále. A jo, nahoru buď nejde, nebo se to dává nějak jinak. OK. A existují jiný prostředí, liší se tím, jak se ovládá. Mimochodem, doinstaloval se nám Midnight Commander. Liší se prostředí tím, jak to vypadá, jak se to ovládá. Takže já ukončím Midnight Commander a doinstaluji speciální balíček, který zahrnuje všechno, co patří do prostředí nazvaného KDE, mělo by to být takto. A je to opravdu velké, rozsáhlé prostředí, takže to, co je potřeba nainstalovat, je hromada balíčků, takže bude zabráno navíc 2 GB místa na disku. Takže dáme Enter, protože tohle si opravdu chceme vyzkoušet. Takže ještě jednou, balíček se nazýval KDE pomlčka full L. Samozřejmě, pokud vám stačí XFCE, tak ho instalovat nemusíte. Tak, tady mimochodem je rovnou ten správce úloh. Já teda Gepartet už nepotřebujem, tak ho odeberu z oblíbených. Tady je mimochodem, vidíte, když nějaký jeden balíček je závislý na jiných, tak jako v tomto případě je potřeba nainstalovat asi 50 balíčků, tak momentálně to stahuje z internetu jeden za druhým a pak je to bude rozbalovat a nastavovat. Tak, my zatím si řekneme, jak nejlépe si vyzkoušet Linux, jak moc by nám vyhovoval, jak se s ním pracuje. To je jednoduchý, pracovat s ním, tak jak jsme zvyklí. Můžeme si ho dát klidně na celou obrazovku. Schválně zkusím ještě změnit rozlišení na nějaké větší.
Tak. Tady nám napovídá pravý kontrol, je to speciální klávesa a tady nám napovídá, že celobrazovkový režim je to speciální klávesa a klávesa F. Tak, už je to všechno stažené. Stáhnul 724 MB během necelých 2 minut. Full HD stále nevedeme, nevím tedy proč. A třeba budete mít při testování více štěstí. A vyberu tedy alespoň toto. Třeba. Paráda. Aha. A tam nevidím spodní lištu, ale to nám nevadí, protože tím stiskem Ctrl F a to dáme na celou obrazovku a už tu lištu vidíme. No a i přesto, že se jedná o virtuální počítač, tak s ním můžeme teď v podstatě zkoušet pracovat jako se skutečným, třeba spustit si prohlížeč, přihlásit se na Facebook, Twitter, na něco, kde máme účet, na e-mail, a přečíst si mail, napsat mail, a nebo si třeba pustit video. Tak, konec střihu, konečně. Po nějaké době, asi opravdu mám hodně přetížený ten notebook, se nainstalovalo kompletní pracovní prostředí KDE. Tak, zkusíme restartovat. Tak, co je tady? Dobrý. To zatím ukončíme. Restartujeme. A vyzkoušíme, jak XFCE, tak KDE F12 nebudeme dávat, protože máme nainstalovaný disk na pevném disku, takže z něj se rovnou takto spustí a už se můžeme přihlásit. Ale máme tady ikonku, tato znamená pracovní prostředí XFCE. Můžeme na ní kliknout a můžeme vybrat Plasma, což je projekt v rámci KDE. Je to v podstatě KDE, jsou všechny ty aplikace, všechno. Plasma je to prostředí, přesněji vzato. Takže my se můžeme jen tak zkusit přihlásit opět do XFCE. Jak vidíme, vypadá to, že tu všechno funguje, dokonce i to rozlišení si to zapamatovalo. Nainstalované aplikace přes ten restart, jako třeba Chrome, zůstaly, protože teď už to máme nainstalované. Nechci, protože teď už to máme nainstalované na pevném disku, leč virtuálním. A můžeme si něco pustit, a to doslova pustit, nejenom spustit. Ať otestujeme zvuk. Tak, nevím, zda jste slyšeli, já rozhodně ano, video funguje, zvuk funguje, super je to. A teď se odhlásíme, nemusíme ani restartovat, že jo? Mimochodem, tam bylo uložit relaci pro příští spuštění, jenom tak v rychlosti.
Když mám určité aplikace naspouštěné, u kterých to funguje dobře, třeba terminál, prohlížeč souborů. Aha, to je toto. Při odhlášení vyberu, že chci uložit. Odhlásím se. Tak teď po přihlášení by se mi to mělo znovu objevit, znovu naspouštět, jak tady vidíme. Kromě toho to má něco jako autostart, takže mělo by tu být něco na editaci automaticky. Teď to nevidím, uvidíme v KDE, tam to je. Já to ukončím tady, odhlásím a vyzkoušíme KDE. Čili tady na přihlašovací obrazovce si přepneme na plazmu, což je to prostředí projektu KDE, zadáme stejné heslo, protože to je heslo toho uživatele. Je trochu náročnější to KDE, takže na serverech ho nepoužívám, tam ideálně žádný grafický režim, ale na notebooku je to něco jiného. KDE má obrovské možnosti nastavení, takže dá se tam nastavit i více lišt. Dá se vzít tady tu lištu a já třeba ji mám rád napravo a trochu širší. Dá se dát i nahoru, dá se přidat ještě jedna nalevo a tak dále a tak dále. Takhle vypadá ta nabídka, než se celá načte. Asi je to tím rozlišením, takže to je myslím nějak obrazovky nebo takhle nějak. Chtělo by to trochu změnit to rozlišení určitě. Omlouvám se teď za střih, ale nějak to KDE tady opravdu zlobí, takže možná budete mít víc štěstí, a nebo prostě rovnou zkuste nějakou Linuxovou distribuci, kde je už na webu jedna z variant KDE a tam by pak snad mělo fungovat. Myslím, že třeba takovou by mohlo být OpenSUSE. A nyní asi už půjdeme raději dál. Tak, právě se nám to spustilo. Tady máme možnost volby mezi XFCE prostředím a prostředím Plasma, což je prostředí toho KDE. Já mám občas špatné zkušenosti, když se takhle střídají ty prostředí, tak se to může chovat různě divně, tak já raději, ať to na poprvé dopadne nějak dobře, tak přidám nového uživatele, což lze tady někde naklikat, users, jak vidíme, dá se vyhledávat uživatele skupiny, dá se vyhledávat i v angličtině, i když to máme v češtině, takže funguje jak v češtině, tak v angličtině vyhledávání, ale lze přidat uživatele i takto v terminálu příkazem add user, čili já mu zadám nějaké nové heslo, to, že se nevypisuje, normální. Nějakou nazvu, potvrdím, je založený, ukončím Ctrl D, odhlásím se a už tady vidíme na přihlašovací obrazovce oba uživatele, tak já si vyberu tady toho a rovnou ho přepnu na KDE a zkusím se přihlásit. Tak, pracovní prostředí je Plasma, projekt je KDE, ale běžně tomu říkají KDE. Tady je nějaký uvítací dialog, ten už jsme viděli, měl by to být ten samý, takže nezobrazuji, zavřeme. Tak a máme tady KDE.
Tak to vypadá, tak to vybíráme. Podobně jako v tomto máme oblíbené a tak dále, můžeme opět kontextově vyhledávat podle části názvu. Mě by teď nejvíce zajímalo, jak změnit rozlišení, což teda tady teď asi takhle rychle nenajdu. Takže ne, takhle rychle to asi nenajdu, takže s tím si asi budete muset pak pohrát sami. Jinak toto je správce souboru, tak to vypadá správce souboru Dolphin, defaultní v KDE. A nevím, proč tady není teď, kam zmizel ten horní pruh. Popravdě řečeno mi nejlépe fungovalo KDE po nainstalování do Linuxu Mint 19. Ne do 19.3, co máme teď, ale čistě do 19. A pak teprve tu verzi 19 můžeme upgradeovat. Tak, to je asi tak všechno. Můžeme se odhlásit. Takhle vypadá odhlašování v KDE. Možná, že ten pruh, možná, že to nějak souviselo s tím hodně nízkým rozlišením. Můžeme se zase přihlásit na toho původního uživatele do XFCE. Musíme si akorát zvyknout, že vypadá trochu jinak to tlačítko Start a i tady ta nabídka a tak dále. A i ty tray ikony, všechno vypadá trochu jinak, ale myslím, že se to ovládá zhruba stejně. Tak jo, to je myslím všechno. Jo, tady máme ten pruh VirtualBoxu. To je myslím všechno, tak fajn, můžete si hrát, můžete si sami zkoušet. A doporučoval bych zkusit to používat tak, jak jste zvyklí používat počítač. Takže v tomto virtuálním počítači si schválně zkuste normálně otevřít třeba Facebook, normálně otevřít třeba YouTube, normálně třeba četovat, normálně udělat překlep. To nebyl úmysl. No a teď mi to bude napovídat. To jsem teda to dopracoval. A můžete si zkusit třeba četovat při přehrávání videa. Dají se takhle, že dávat do rohu nebo do poloviny okna, takže lze tuto kartu takto vytrhnout, dát ji doprava. A tady se můžete přihlásit myšítko to takhle třeba zmenší, můžete nalevo četovat, napravo si tady přehrávat nějaké video. A mělo by to fungovat. A nezapomeňte, což je zajímavé, to je normálně, jako se můžu přihlašovat, můžu normálně psát, to jsem nechtěl, můžu normálně psát a funguje to. A to i přesto nezapomeňme, že toto je virtuální počítač. Já to zpátky vrátím z fullscreenu schválně. A to, na čem to tady běží, můžou být klidně Windows nebo Mac. A přesto se nám v tom virtuálním počítači přehrává video. A můžeme četovat, můžeme dělat různé věci, takže toto je i možné řešení, když nám nefunguje ve Windows internet, nefunguje něco důležitého, tak nahodit Linux a zkusit to udělat v něm. Tak, dokonce slyším zvuk, nevím, jestli vy, ale to asi není úplně důležité. Tak jo. Díky za pozornost, bylo to trochu delší, ale snad je vydatnější na informace. Takže do full screenu. Děkuji za pozornost, jestli se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, ať mám zpětnou vazbu, že bylo dobré. Kdybyste měli otázky, připomínky,
dodatky, pište je do komentářů, podívejte se do popisu, jestli tam nemám nějaké důležité informace, jsem nenapsal náhodou, a případně dejte odběr, jestli chcete, pokud jste ještě nedali, a já se těším při dalším videu. Zatím.